Jeho veličenstvo Karel, toho jména čtvrtý, z boží milosti císař římský, král český, německý, lombardský, vévoda lucemburský a braniborský, rozmnožitel říše, etc., etc. Alžběta Pomořanská, královna česká. Biskup Churský Petr. Císařský rada a mistr královské komory pan Těma Skoldic. Počkej na mě na to. Jan a Václav z Wartenberka. Správce kraje a purkrabí na Karenském hradě, pan Albrecht Skolovrat. Buď sláva Bohu a svatému Václavu, že můžeme být opět v naší věrné a staroslavné Kadani uvítání. I lehčeji a radostněji se nám dýše na cestách našich, je-li lid dobrý a vřelý, právě tak, jako zde. I má náklonost patří tobě, ctihodné město. S pocitem štěstí jsme projeli branou, jež střeží tvůj věhlas, tvou vznešenost a tvou krásu. Zdravíme i všecek lid kadaňský, který nás tak vřele a okázale uvítal. Řešení je zahájeno. Burgmistr Mikuláš Kotek a slovutná rada městská.
předávat dary. Vaše veličenstvo, je s nesmírnou poctou a radostí pro všechny měšťany kadaňské, že ráčila vaše veličenstva na své cestě do královského města Kadaně zavítati. Přijměte prosím na znamení úcty a poslušnosti všech měštěninů i těm konšelů klíč odbran městských, který tímto provždy vašim veličenstvům otevřeny jsou. Vaše milost ráčí přijmout přední mistry cechů kadaňských, kteří by rádi předali vašemu veličenstvu drobné dary a plody své práce.